Curychu zpátky v Hallenstadionu v pravou chvíli, protože se díváme na první pětku Švédů. V brance samozřejmě nastoupí Tomi Salo, první obraná dvojice Thornberg Elund, v útoku Forsberg Sundin a Modin. Další dvě obrané dvojice jsou Hans Jonsson a Niklas Heveli, v útoku Mikael Remberg, Ulf Dahlén a Niklas Falk. Sedí pětka Kim Jonsson, Christer Olsson, v útoku Jonas Bergqvist, Petr Nordström a Jürgen Jensson. No a tady je se šestkou Anders Husko, to je útočník, sedmým obráncem je Mercik. No a čtvrtý útok tvoří Mikael Johansson, Niklas Sundström a Patrik Schieberg. My podle sestav, které jsme dostali těsně před zápasem, máme takovou trošičku změnu oproti švýcarské režii. V tom čtvrtém útoku by měl od začátku nastoupit Anders Husko. A ve finské brance nastoupí opět Ari Sulander, první obrana Kimmo Timonen a nová posila z Ottawa Senators Janne Laukkanen. Útok Olli Jokinen, to je další změna ve finské sestavě Raimo Helminen a Ville Peltonen. Druhá pětka v obraně Karalahti Linna, útok Tuomainen, Lius, Ruutu. Třetí pětka vzadu Niemi, Lidman, útoku Eloranta, Kapanen a Rintanen. Jako 13 útočník připraven Mekijaho, sedmý obránce Kyprusov, čtvrtá řada útočná Törmänen, Ikonen a Latalo. Finové jsou vlastně vůbec jediný tým na světovém šampionátu, který nedal Švédům jedinou branku. Protože oba zápasy skončily 1-0 pro Švédy. Jinak ta švédská defenzíva je opravdu vynikající. Švédové totiž dostali pouze ve dvou zápasech dva góly a bylo to shodou okolností proti Švýcarům. Ve skupině porazili 4-2 a v semifinále 7-2. Teď první šance švédského týmu. Na ledě samozřejmě první pětky obou týmů. Laukkanen se poprvé zapojil do hry. Tady už bude Thornberg, autor té jediné klíčové branky včerejšího zápasu, která samozřejmě Švédům dává v dnešním zápase možnost hrát na remízu, tedy uhrát pouhý bod k tomu, aby se Švédové stali po sedmé v historii mistry světa. Karalahti. Renberg. Oba týmy už vystřídali. Linna. Mihevelit. A po něm opět Renberg. Jere Karalahti. Teď Ulf Dahlén. Ale Ulf Dahlén. Dojížděl Niklas Hevelit. Tuomainen. Timo Rintanen. A u něho Christer Olsson. Dopředu šel hlavní rozhodčí, protože na ledě zůstává Christer Olsson po tom souboji. Drží se za koleno. Tady ještě jednou Christer Olsson, který si už také ve svém životě... Pozor, Janne Laukkanen střílí, zahrál NHL. To St. Louis. Mikael Johansson, Thornberg, ale trefil Mikael Johansson a ještě je Lund. Mikael Johansson, Schieberg před brankou. Tak to nakonec vypadá, že opravdu v tom čtvrtém útoku bude nastupovat od začátku Patrik Schieberg.
Harry Sulander. Včera se hodně omlouval za ten gol, který pustil, ale vysvětloval to tím, že puk na špatném ledě trošku skákal a vzal trochu jiný směr. Niemi a po něm Jørgen Jensson. Ale Jensson. Hevelit mu najížděl. Ještě Nordström. Hevelit. Nordström. Nordström vybojoval kotouč. Dopředu jde Alatalo. Laukánen. To bude zakázané uvolnění. 3 minuty 18 sekund odehráno z první třetiny. Nejrychlejší gól tohoto šampionátu už překonán nebude. Ten rekord zatím drží a vlastně už ho samozřejmě udrží Ital Orlando, který vsítil ve 23. sekundě branku Němcům v zápase ve skupině o 9. až 12. místo. Cudin na buli. To znamená, že na ledě je první útok Švédů. Cudinem a Forsbergem na křídlech. Laukánen, Timonen. Sundin, Forsberg! Ještě Forsberg. Timonen nevyhodí. Až teď Peltonen a po něm Olli Jokinen, jeden na jedno. Sundin. Proti němu Laukáne Sundin. Peltonen. Už tady máme před sebou nejlepší pětku šampionátu, právě Jerek Karalachty na postu obránce je v ní. Co nás může velice těšit, že jeho partnerem v té obrané dvojici je František Kučera. Dalén! Renberg minul! Pět Dalén. Karalachty a Dalén přišlápli. Když je teď čas, tak si můžeme i říct vlastně ty dvě nejlepší pětky šampionátu, tak jak budou vyhlášeny. Takže v tom A týmu samozřejmě brankář Švédu Tommy Salo, v obraně dvojce Karalachty Kučera, v útoku trojce Forsberg, Sundin a Ville Peltonen. Jinak do toho B týmu, do té druhé pětky se vešel ještě náš Pavel Patera. Mikael Johansson a Sami Kapanen na buli. Finn byl úspěšnější. Sundström. Schäberg. Postavení mimo hru.
Jinak my jsme mluvili o tom, že Finové ještě Švédům nedali na šampionátu gól, ale včera se hodně zlobili na rozhodčího Dela, který signalizoval faul při té střele Ville Peltonena. Brankář Stalo se po první ráně dotkl potu a rozhodčí zapískal, čili později ten gol nebyl uznán, navíc Helminen stál v brankovišti, ale Finové to souci Delovi měli hodně za zlé. Trenér Forsberg na to odvětil na tiskovce, když na to padla otázka, odvětil, že je velmi snadné střelit branku po odpískání. Niemi. Sundström. Schieberg. Niemi. Harje Törmänen. A opět Antti Jussi Niemi. Autor vlastně té vlastní branky v druhém semifinálovém zápase proti našemu týmu. Jussi Niemi srazil puk bruslí do sítě. A Nordsen tam měl v té řadě spíš úlohu dělníka, ale na mistrovství světa docela překvapil. Tím druhým z Ferestadu je Jørgen Jensson. Hevelit. Bergqvist. Opět Jonas Bergqvist. Nordström. A Jan Mercich zasahuje do hry. Obránce, který nahradil zraněného Kristra Olsna. Tady je Jarko Rútu. Němuž Forsberg. Dále Petr Forsberg. Sundin! Další postavení mimo hru. 7-16 odehráno z první třetiny. Na chviličku byl v záběru právě Jan Mercik, 27-letý obránce z Luleå. Ten původně dostal šanci na šampionátu místo zraněného obránce Nordströma z Los Angeles Kings a dnes tedy místo Olsona. V příští sezóně bude hrát za Jokerit Helsinki ve finské lize. Niklas Falk na buli, Thornberg, Dalén. Eloranta! A první zákrok, první vážnější zákrok, to by ho celá. Tak teď jsem si všiml, že na ledě už je také Marko Kyprusov. Právě to, že na střídačce se zdržuje teď Kai Linna. Uvidíme, kam zařadil Hanu Aravierta Marka Kyprusova, který byl na soupice až jako sedmý obránce pro dnešní zápas. Tak teď je na ledě místo Timonena. Společně s Jany Laukánenem. Uldalen a Sami Kapanen na buli. Kyprusov. Elund. Marko Kyprusov.
Chyba v rozehrávce Dalén. Schelberg. Laukkanen. Mikael Johansson, Elund, Schelberg. Tady bude Tarmenen. Alatalo. Niemi. Sustrem. Švédové vybojovali. Sundström. Johansson! Už je Olli Jokinen. Který vyhazuje přes všechny čáry, zakázané uvolnění. Helminen. Tomáš Johnson. A udělal chybu Peltonen. Jokinen. Jürgen Jensson. Teď na druhé straně Bergqvist, ten měl rychlost. Jokinen. Peltonen. Helminen. Simonen už je napřáhnuto a na druhou stranu. 3-3. Tohle to Finové pochytají. Elund. Thornberg. Linna. Berg, najíždí úplně volný Elund. Forsberg. Sundin. Stále Mats Sundin. Rutu, Lius, Eloranta, Thornberg. A to je šance Forsberga. Dalén, Nordström, Dalén. Rintanen. Další šance Rintanen ještě. Kapanen střílel. Renberg. Falk. Hevelit. Nebude opět Niklas Hevelit. Schelberg. Sundström. Dále jsou Mikael Johansson. Přesně do připravené lapačky Ariho Sulandera. No zatím vidíme mnohem otevřenější hru než včera. Finové potřebují vyhrát a Švédové možná překvapivě to nezazdili tak, jak
jak jsme možná předpokládali. Ještě jednou individuální akce Sundströma a na konci střela Mikaela Johanssona. Olli Jokinen jde dopředu. Zatím sám. Zkusil vystřelit přes Merciga. Kim Jansson. Simonen. Tady bude Ville Peltonen. Hledal nejvždycího Jere Karalachtyho. Lius. Elund. Thornberg. Kai Linna. Běží 15. minuta první třetiny, Švédsko-Finsko v rozhodujícím finále světového šampionátu 0-0. Tuomainen postavení mimo hru. Elund. A bude se poprvé vylučovat. Bude to jeden z finských hráčů za nedovolené bránění odchází na 2 minuty Marko Kyprusov. Jeden z mistrů světa ve finském týmu z roku 1995. Působil do této sezony ve švédském Malmé po návratu ze zámoří, ale příští rok nebo na příští sezonu se vrací do TPS Turku, kde už hrál předtím 5 let. A švédský trenér Forsberg, už jsme říkali, že končí u reprezentace a vrátí se domů do mládeže, kde začínal. Tady je jeho syn. Zaboli Sundström. Helun zachytil. Ještě Švédové udrželi. Forsberg poslal na tu přesilovku jednoho obránce a 4 útočníky. A tam chodí Sundin vždycky na levého obránce. A v té formaci se střídá ještě Modin, Forsberg. A tím čtvrtým útočníkem bývá buď Renberg, anebo v tomto případě Sundström. A jediným obráncem je Matias Ölund. Na buli. Sundin. Peltonen. Matias Ölund. Až teď Finové vyhodili opět zásluhu Ville Peltoneno. Matias Ölund. Sundström.
Helund, Modin, Sundin, Forsberg, Sundström, Sundin! Sundin. Remberg střílel. Ještě Sundin. Zůstali s Forsbergem na ledě. Hevelit! Jet! Zavilnila se síť, ale to je zásluhou Ariho Sulandera. Další veliká šance švédského týmu. Hokejkou, ano, hokejkou zavadilo síť. Jonas Bergqvist nejbliže ke kameře. Ne, už 272. zápas v reprezentaci, čili prodlužuje ten švédský rekord, jinak absolutní rekord drží německý obránce Udo Kittling, který hrál 320 utkání v reprezentaci. Překonal o jedno utkání našeho Jiřího Olíka, který hrál 319 krát. Finové jsou v plném počtu. 17. minuta první třetiny. Gól jsme stále neviděli. Remberg. Alatalo. Falk, Dalén. Tormenen. Alatalo a Hevelit bojují o kotouč. Schellberg. Kalle Hansson. Stavení mimo hru. A opět Jere Karalachty. Kim Jonsson. Jonsson střílel. Jokinen. Helminen, ale Johansson byl úspěšnější. Ale dal Schellberga před brankou, Jokinen. Sundström. Kajlina. Před finále na šampionátech 95 a 97 koupili šampaňské, ale nakonec prohráli, nebylo jim to k ničemu, takže letos nechtějí nic zakřiknout, možná počkají podle toho, jak to bude zápas vyvíjet. Právě Bergqvist se vrhal do útočného pásma. Šance Finu, Rintanen! Po dlouhé době zaměstnali Finové Tomiho Sala. Timo Rintanen, 24-letý hokejista z TPS Turku. Zatím tady na šampionátu pouze přihrával na góly, konkrétně na dva. Ano, ve finské lize byl vynikajícím střelcem a tady se zatím neprosadil. Odchází do Jokeritu, který velmi odměňuje kádr. Na Turku požadoval 3,5 milionu finských marek, tam mu to nechtěli dát a Jokerit mu zřejmě vyhověl. Jinak vidíte, že hala je zaplněná. Mohu říci, že asi dnes úplně nejvíc, kdy byla.
To jich 11,5 tisíce fanoušků se tady sešlo. Jinak celkově napočítali pořadatelé 213 tisíc fanoušků v obou městech. Ještě před tímto druhým finálovým zápasem Karel Lachty střílel. Sunin, Hevelit, postavení mimo hru. Když jsem načal tu otázku a tematiku počtu diváků, 213 tisíc fanoušků dohromady, to je oproti loňskému šampionátu v Helsinkách velice málo. Tam přišlo na zápasy více než 500 000. A asi hodně tu návštěvnost zachránil i postup Švýcarů mezi nejlepší čtyři, protože jejich utkání samozřejmě byla nejvíc navštěvovaná. To je Jarko Rutu, ale na buli byl Lius a Sundin. Poslední minuta první třetiny běží. Karel Lachty. Lius. Rutu. Forsberg. Lius. Karel Lachty. Forsberg. Sundin. Opět Mats Sundin. Nejvyšší ze švédských obrů, 196 cm. Snažil se tam projít jako buldozer. Včera jeden z taktických záměrů Finska bylo vyprovokovat Sundina k nějakým potyčkám, ale zůstal jenom u slovních půtek. Jinak Mats Sundin, Petr Forsberg a Patrik Schjelberg, to je trojice hokejistů, kteří si pamatují to poslední zlato Švédů z roku 1992, které získali v Praze. Shodou okolností právě ve finálovém utkání proti Finsku, tehdy vyhráli 5-2. V 17 sekund do konce první třetiny, Laukkanen. Jansson. Timo Timonen, už se nic nestane. V prvních 20 minutách druhého finálového utkání světového šampionátu ve Švýcarsku jsme mezi Švédskem a Finskem žádnou branku neviděli. Zde zpátky v čas v Curychu, uběhlo 10 sekund ze druhé třetiny. Poté první Švédsko-Finsko 0-0, Sundin jde dopředu. Jokinen. Linna. Forsberg. Thornberg. Mats Sundin. Lius, tam bude dříve Hevelit. Ještě Lius. Hans Jonsson. Simonen. Dalén čekal na modré. Falk. Ulf Dalén. Dále Dalén. Renberg. Renberg. Kyprusov. Zakázané uvolnění.
V první třetině vypálili Švédové na Sulandera 9 střel. Tommy Salo musel zasahovat pouze 3x. A ještě jednou souboj Ufa Dalena a Marka Kyprusova, ten tedy naskočil už v té první obrané dvojici Janu Aravirta, točí všech 7 obránců. Ikonen, Alatalo, dále Alatalo, Lidman. Schelberg. Tady je Mikael Johansson, u něho Antti Terminen. Niemi. Lidman. Nepřesně na Ikonena. Johan Thornberg. Schelberg. U něho Peltonen. Vele Peltonen jde dopředu. A teď je úplně samotný Petter Nordström. Nordström! Přestavil. Jensson, Laukkanen, Karel Lahti, Oli Jokinen, stále Jokinen, Salo, Forsberg. Tak konečně na obou stranách trochu hokeje. Linna. Lius. Jonny Lius. Rutu. Tu Majninovi bohužel na paty. Sundin. Jan Mercik střílel. Kajlina rozehrává. Rintanen! Dobře vystřelil. Falk. Po něm Elund. Já bych se vrátil ještě k tomu, co jste říkali ve studiu. My jsme tady Kanaďany zažili při příjezdu do hotelu, ve kterém Kanaďané také bydleli vlastně jednu noc. A musím vám dát za pravdu, že především tenhle tým si z toho udělal takovou dovolenou. Každý z hráčů to měl přítelkyni či manželku. Scházeli se vždycky dopoledne po snídani, vyráželi někam na procházku. Večer jsme je viděli, jak zase se vydávají do víru nočního života. Zámořští hokejisté pojeli tento šampionát hodně, hodně jako dovolenou. Jinak ještě k tomu hracímu systému, měli jste naprosto pravdu v tom, že se 16 týmy a tento systém bude praktikován ještě příští rok v Norsku a do té doby by se samozřejmě měly udělat určitá opatření.
Ano, jinak příští kongres IHF, který začíná koncem tohoto měsíce, bude projednávat některé změny v pravidlech, protože branek padá čím dál tím méně. Stejnou záležitost projednává i NHL, tam se uvažuje o některých změnách, například posunutí branky víc do hřiště. Některé změny se zkoušely už nižší soutěži AHL. A IHF, pokud vím, tak uvažuje o zrušení offsideu na přední čáře a možná i o zvětšení branek. Ale všechno se rozhodne až vlastně koncem května, začátkem června na kongresu, který bude zároveň volební. Zakázané uvolnění hra se přesunula před Ariho Sulandera tady ve Švýcarsku. Tomuto šampionátu tedy zatím kralují defenzivní týmy. Uvidíme, co třeba právě takové změny, které se chystají, udělají se stylem hokeje, který produkují tyto dvě země a především Švédsko. Timonen. Ikonen. Alatalo. Alatalo. Mrcik. Termenen. Mrcika Alatalo bojují kotouč. Sundström. Tony Lidman. Nordström. Sedmá minuta druhé třetiny, stále Švédsko-Finsko 0-0. Ve druhém rozhodujícím finále světového šampionátu. Loni se to finále hrálo na dva vítězné zápasy. Švédové nad Kanadou ten první vyhráli 3-2, že v tom dalším prohráli 3-1 a v tom třetím rozhodujícím 2-1. Timonen. Kimmo Timonen pálil. Laukkanen. Opět Laukkanen. Peltonen. Elund a po něm Thornberg. Udrželi pásmo, Jensson. Pálil opět Petter Nordström. Elund, Thornberg. Tady už čeká Modin. Rutu jede za kotoučem. Lius, Lina. Švédové zatím brání tak disciplinovaně, že hlavní rozhodčí nemusel vylučovat. Hevelit. Hans Jonsson. Kyprusov. Laukkanen. Ale Renberg. A tady úplně volný Dalén. Sulander chytil ani neví jak. Kyprusov. Ulf Dalén měl na hokejce další velkou šanci. Zakázané uvolnění.
Antti Jussi je mi na chviličku, ale vy se podíváte ještě na jednou na příležitost, kterou měl Ulf Dahlén. Tyčka to byla. Takže my jsme chválili Ariho Sulandera, ale ten se kotouče ani nedotkl. Dahlén to je jeden z těch Švédů, kteří čekají na zlatou medaili, ale 10 let působil v NHL. Zatím má stříbro z mistrovství světa 1993, kdy našemu týmu stihl v prodloužení semifinále vítězný gól. Švédové pak prohráli s Ruskem. Právě Dahlén a Renberg byli v nejlepší pětce právě zmiňovaného šampionátu v roce 1993. Schellberg. Ikonen. Termenen. Laukkanen. Ville Peltonen. Nordström. Jürgen Jensson. Peltonen. Helminen. Peltonen. Raimo Helminen. Karel Lachty. Oli Jokinen už se tam řítil před branku. Raimo Helminen. Peltonen. Helminen a Thornberg, Eluntu Puku. A Švédové vyhodili. Karel Lachty. Thornberg. Lius. A Salo. Zápas se zatím přehoupil do své druhé poloviny. Už nám běží 12. minuta druhé třetiny. Švédsko-Finsko 0-0. Samozřejmě do druhé poloviny v případě, že se nebude prodlužovat. Pokud by totiž Finové tenhle zápas vyhráli, čeká nás po úpravě ledu, po zhruba 10 až 15 minutové přestávce, 20 minut prodloužení hraného na náhlou smrt. Pokud by se ani tehdy nerozhodlo, čekají nás trestná střílení. Abych se zeptal Jaroslava Jiříka, jestli mohu. My jsme tu hovořili o některých připravených změnách, které se budou nejprve zkoušet, možná je se zavedou potom i na vrcholných soutěžích, jako posunutí branky víc do hřiště, zvětšení branky, zrušení postavení mimo hru na červené čáře. Jestli podle jeho názoru to může přispět k tomu, aby se hrál otevřenější a pohlednější hokej? No tak některé věci určitě jo. Já si myslím, že posunutí brány by třeba mohlo pomoct, ale pokud se to bude dělat proto, aby padalo víc branek, tak hrozně jednoduchá věc, brankařů mít zvětšit a problém je vyřešen. Tak děkujeme našim hostům. Sami Kapanen, jedna ze dvojce posil finského týmu ze zámoří. Tim Jansson. Falk. Renberg, ale přišel o kotouč. Mrcik. Tam bude Rintanen.
a bude se vylučovat. Bude to zase na finské straně. Tak bylo to za tento zákrok. Mikko Eloranta už zasedá na lavici. Jinak tohle to je 10. vzájemný zápas Švédska a Finska v letošní sezóně. Ta bilance je do této chvíle velice vyrovnaná. 4x vyhráli Finové, 4x Švédové. Pouze jednou skončil zápas nerozhodně, a to 2-2. Bylo to na švédských hrách před šampionátem. Hevelit. Schjelberg. Patrik Schjelberg. Schjelberg! Törmänen vyhazuje. Tady už je Ulf Dahlén. Peltonen vyhodil. Hevelit. Niklas Hevelit. Finové se opět osvobozují. Matsundin. Tady úplně volný Niklas Sundström. Forsberg. Sundin. Sundström. Ještě Sundström. Sundin. Peltonen. Za půl minuty by se měl z trestné lavice vrátit vyloučený Mikko Eloranta. Sundström. Sundin. A Finové se podle všeho ubrání. Mikko Eloranta na ledě, Bergqvist. Forsberg. Těžké je tohoto vítěze Stanley Cupu z roku 1996 odstavit od kotouče. Stále Forsberg. Patnáctá minuta druhé třetiny. Stále Švédsko, Finsko 0-0. Kyprusov. Stále Kyprusov. Peltonen! Hele, Peltonen vyzkoušel Tomiho Sala. Lina nepřesně, Jensson, Jokinen, Peltonen, stále vylepil Peltonen, Jokinen, největší šance Finů. Peltonen, mám takový pocit, že tam inkasoval do obličeje, protože odjíždí přečina svou střídačku. Peltonenovi chyběla rychlost, ale přesto si svou dokonalou technikou dokázal pomoci a najíždící Jokinen, který má šanci získat hned 3 tituly během 5 měsíců tohoto roku, protože ten jeden už získal v lednu
Bylo to zlato na mistrovství světa juniorů do 20 let. Pak se stal v dubnu vítězem finské ligy z IFK Helsinki a dnes. Samozřejmě v případě, že by Finové vývoj tohoto finále otočili, tak by mohl sáhnout po zlaté medaily. Jokinen střel vítězný gol v finále. IFK Helsinki a druhý finalista Ilves Tampere se postarali o palácový převrat. Karalahti! Jinak mistrem švédské ligy se stal Färjestad, kde působí i náš Jaroslav Špaček. Jinak největší zastoupení ze švédských klubů v národním týmu má Djurgården, celkem tři hráče. Padá a hlavní rozhodčí Kevin Aitchison na to reaguje, takže Švédové budou hrát další přesilovku. Tak na to se asi velice rádi podíváme, cože se tam Tomimu Salovi stalo. Tak za tenhle ten zákrok odjíždí, tuším, že Marko Tuomainen na dvě minuty. Ano, Marko Tuomainen oslabuje po třetí v tomto zápase finský tým. No zatím to Finom s těmi přesilovkami příliš nevychází, protože byli třikrát vyloučeni sami a žádný šel. Ikonen a Sundström na buli. Švédové se svou tradiční sestavou na úvod přesilovek. Čtyři útočníci, jeden obránce Matias Ählund, který teď už nezachytil vyhozený kotouč. Jinak Matias Ählund, hokejista Vancouveru, který je v nominaci na cenu pro nejlepšího nováčka NHL. To trošičku Forsberg překombinoval. Laukanen vyhazuje. Sundin. Bylo pískáno. Petr Forsberg. Nelíbilo to rozhodnutí Čárový, že se jednalo o postavení mimo hru. Proto trošku diskuze. Měli za to, že Modin se puku dotknul. Ještě před modrou. Lidman. Jelen zachytil. Karalahti vyhodil. 18. minuta druhé třetiny. Sledujete druhé finále mistrovství světa Švédsko-Finsko 0-0. Forsberg. Ählund. Sundin tam najížděl. Modin. Forsberg. Dále Petr Forsberg. Ještě Forsberg. Sundin. Forsberg. Sundin. Ählund za brankou. Sundin, Forsberg. 10 sekund mají ještě možnost přesilové hry Švédové. Forsberg. A bude se opět vylučovat. Opět to bude jeden z finských hokejistů.
Tak tentokrát to je Fredrik Modin. Když to byl právě on, který tam dostával tu výživnou masáž ze zadu. A on je tam tenkrát ve snaze vyhodit kotouč. Šermoval tak vysoko holí, až trefil právě Modina. Kyprusov. Termenen. Laukkanen. Jane Laukkanen. Pět on Kyprusov. Kapanen. Sami Kapanen, Laukkanen. Kyprusov, Kapanen. Už dokázal vystřelit. Sundström osvobozuje Švédy. Běží poslední minuta druhé třetiny. Ještě přesně 60 sekund. Budou hrát Finové přesilovku. Karel Lahti. Peltonen. Karel Lahti. To je přesně jeho parketa. Teď tam právě na druhou minutu té přesilovky naskočila ta speciální formace, kde tentokrát v roli rozehrávače byl Peltonen a nahrával Karela k tomu, který jako pravák okamžitě mohl vypálit. Dále jsou tam Tuomainen a Helminen. V obraně Karel Lahti a Timonen. 27 sekund nás dělí od druhé sirény. Za chvilku golman New Yorku Islanders Tomi Salo. Finové vyhráli Bully, ale Raimo Helminen přihrál nepřesně. Karel Lahti, Peltonen, Timonen, Forsberg. Je tady konec druhé třetiny. Já jsem se díval, jak vlastně vypadaly ty výsledky Finů v letošní sezóně proti Švédům. A je to zajímavé, že naopak Finům se střelecky dařilo proti Švédsku. V těch zápasech, které vyhráli například na Pragobance, vyhráli 8-1, nebo v přátelském zápase v Oslo, vyhráli 7-2 nad Švédskem, na Baltice 3-1. Čili naopak v téhleté sezóně neměli vůbec žádné problémy Finové střelit Švédům gól. A Peltonen. Fredrik Modin už odjel trestné lavice. Tahle střela Ville Peltoneho byla tečkou za přesilovou hrou Finů. První v tomto zápase. Tomi Salo odchytal letos v New Yorku Islanders 62 zápasů a dokonce si připsal i jeden bodík za asistenci. A co je zajímavé, na brankáře měl 31 trestných minut. Forsberg. Hledal před brankou právě Modina. Sundin, Forsberg. Forsberg. Helund. Sundin. Helund. Jarko Rutu. Tuomainen v postavení mimo hru. Kyprusov. Timonen. Eloranta. Skončil na zádech Niklase Hevelida.
Rintanen. Já věřím, že branka téhle třetí části padne, už protože Finové teď příliš taktizovat nemohou, nezbývá jim nic jiného, než otevřít hru. Třeba tak, jak to dokázali hned na začátku třetí části hry v tom druhém semifinálovém zápase proti nám. Když tam k tomu hodně přispěli přesilové hry. Teď šance Alatalo! Ikonen. Tormenen. Mercik udržel. Schielberg a Niemi. Mercik. A to bude Patrik Schielberg. Ikonen. Petr Nordström na buli a Oli Jokinen. Elund. Jokinen, Timonen. Elund. Laukkanen zachytil. Raimo Helminen bojuje na šampionátu o titul nejproduktivnějšího hráče. Zatím má na kontě 11 bodů za 2 góly a 9 asistencí. Jinak to je hokejista, který při svém pobytu v Malmö IF ve švédské lize, kde působil 6 let, se stal jako první cizinec nejlepším střelcem švédské ligy. Bylo to v roce 1994. Jinak je to veliký milovník koní. Ostatně jako hodně hráčů z finského týmu se věnuje dostihovému sportu. A po odchodu z Finci ze Švédska zpátky do Ilvesu Tampere, kde předtím hrál, se objevily zprávy, že má nějaké problémy s berním úřadem. Údajně má zaplatit na daních ve Švédsku 2 miliony švédských korun, ale zatím se ten případ šetří, takže není jisté, jestli to je pravda nebo ne. Karl Lachty. Lius a Niklas Hevelit. Modin. Relachty. Tuumainen jen k Forsbergovi. Linna. Modin. Sundin nemá hokejku. Hevelit. Jinak z toho loňského stříbrného kádru je tady na šampionátu pouze 5 hráčů. Falk. Po něm už Kyprusov. Mercik, Laukkanen, Renberg, Laukkanen, Kapanen sílí. Niemi udržel, Termenen, ale velice prudkou přihrávku nabídla Alatalovi. Tormenen. Niemi. Alatalo.
Niemi. Ještě Alatalo. Ikonen střílí. Ale udělal chybu Mikael Johansson a Sundström jdou dopředu. Konen. Přišel Ohůl. Elund. Schlaberg. A výborně Sulander. Ještě Matias Elund. Falk. A to byl Jonas Bergqvist, který střílel. Elund. Oliokinen, Laukanen. Simonen. Jokinen. Ville Peltonen. Jokinen. Helminen. Šance Finů. Timo Timonen to byl, který střílel. Opět Timonen. Forsberg. Modin. Sundin mu nejíždí. Dále Sundin. Forsberg. Tuomainen. Tuomainen! Karol Lahti. Mats Sundin. Linna. Eloranta tu přihrávku nezachytil. V 8. minutě třetí třetiny se bude vazovat před brankou Ariho Sulandera. Ale tady ještě jednou ta veliká šance, kterou měl Kimmo Timonen. Se stali zatím v historii hokeje pouze jednou mistry světa. Bylo to v roce 1995 na šampionátu ve Švédsku. Tady je Christer Olsson, který se hned na začátku zápasu zranil. A už je Oberlíš. V tom památném finále ve Stockholmu vyhráli Finové pod vedením švédského trenéra Kurta Lindströma 4-1. Kyprusov. Kapanen. Hans Jonsson. Marko Kyprusov. Kterému trenéři finského týmu říkají Fred Astaire ledu za jeho elegantní pohyb, elegantní bruslení. Kapanen nemohl do pásma, protože Eloranta se ještě zdržel. Sundström. Remberg jde dopředu. Sulander hlavičkou vyrazil ten kotouč. A sklízí za to bouřlivé ovace 11,5 tisícového publika v Sulišském Hallenstadionu. Ikonen. Kim Jonsson, Matias Elund. Kim Jonsson. Schjelberg.
Termenen. Antti Termenen střílel 27-letý hokejista Jokeritu Helsinki. Také jeden z těch, který nechyběl na olympiádě v Naganu, jeden z 9 hráčů bronzového týmu Finska. Jinak hokejista, který získal v roce 1995 zlato, který umí hrát na všech postech. A jeho velikým koníčkem je jeho motocykl Harley Davidson. Abych tady při závěru na Tomi Sala vrátil těm jeho trestným minutám v NHL. Ano, Ariho Sulandera jsme teď zastihli v takové dost nehokejové poloze. Tomi Salo ty trestné minuty nazbíral hlavně v závěru základní části, kdy v derby New Yorkské mezi Rangers a Islanders došlo hromadné bitce. Přímo s ním si to rozdal brankář Rangers Dan Coutier. Tak Kevin Ečison už je ošetřen. Raimo Helminen na buli. Laukkanen, Timonen. Pomalu končí 10. minuta 3. třetiny. Ve druhém rozhodujícím finále Švédsko-Finsko jsme stále branku neviděli. A opět připomínám, že tento stav nahrává Švédům. Je pouhá bezbranková remíza, aby jim stačila k titulu mistrů světa. Bergqvist. Peltonen. Jeho otec Esa dal při svých účastech na šampionátech celkem 31 branek. Peltonen zatím 19. Johnson házenkářsky vyhodil to touč. Postavení mimo hru. A finský svaz nemá zatím stáleho asistenta, tím byl právě naposledy Hannu Araverta, když ještě trénoval s Kurtem Lindströmem. Forsberg. Peter Forsberg! Výborně Sulander. A opět Forsberg, poté co Lius velice nepřesně rozehrá, Forsberg má rychlost. Lius. Tuomainen může jít dopředu. No možná, že tu střelu, kterou původně naznačoval, měl zkusit. Timonen. Laukkanen nahazuje. Hevelit. Tady je Renberg a po něm Jane Laukkanen. A zakázané uvolnění. No a to bylo ještě střela Petra Forsberga. Opět vyhráli vazování. Co se týče statistiky vyhraných buly, jsou na tom Finové ze všech 16 týmů šampionátu nejlépe hned za Švýcary. Naopak Švédové jsou v této herní činnosti úplně nejhorší. Minuta třetí třetiny. Když se ještě jednou díváte na střelu Petra Forsberga, ale my můžeme očekávat, že finský tlak se bude stupňovat. Pochopitelně, pokud to Švédové dovolí.
Dohrávka rukou. Niemi. Tam bude Elund. Niemi. Schelberg. Šance. Jerger Jensson. Měl naholi pojistku Švédů. A ještě jednou bude mít šanci Jerger Jensson, Schelberg. Stále Schelberg. Poměr střel se od té první třetiny značně vyrovnal, 20-19 ve prospěch Švédů. Ale i tak je to procento střelby velice nízké oproti těm jiným zápasům. Tady se zatím také nic nemění, když oba jsou o 6 let starší. Jinak Forsberg má blízko vlastně hned ke třem trofejím. Pro nejproduktivnějšího hráče, nejlepšího střelce a samozřejmě titulu mistrů světa. Nacíl zatím 6 gólů, na 5 přihrál. Karel Lachty. Hevelit. Sundin. Lius. Bude to zakázané uvolnění Elund. Kypruso. Timonen. Tady najíždí Oli Jokinen. Timonen. Dalén. Renberg. Renberg! Ani teď nepřekonal Sulandera. Peltonen. Jokinen. Teď Peltonen tu přihrávku na Helminena. Zbrzdil. Lydman. Kapanen. Postavení mimo hru. A ještě jednou akce Michaela Renberga, který si takhle obodil Kyprusova a nevylákal Sulandera z branky. Tam se mu díky těm nerovnostem na ledu přihodila taková malá nehoda, ten kotouč se postavil a bylo těžké ho udržet na ledu. Niemi. Lydman. Kapanen. Stále sami Kapanen. Ale byla to spíše přehlídka jeho technických dovedností, než rozumná snaha zavést kotouč do útočného pásma. Jenomé se tam alespoň chviličku udrželi, ale opravdu jenom velikou, velmi malou chviličku. Nordström. Laukanen, 17. minuta třetí třetiny. A
Asi bychom museli hodně dlouho pátrat v historii světových šampionátů, abychom našli finálový zápas, který skončil 0-0. Kim Jong-un, Forsberg. Karalachty. Poslední 3 minuty třetí části běží. Renberg zase úplně sám. Niemi. Falk. Renberg. Dalén. Niemi. Hans Jonsson. Peltonen. Bylo hráno vysokou holí. Sami Kapanena, Jürgen Jensson na buli. Ölund. Švédové mají Sundina, Forsberga, Sundströma, Jonssona a Ölunda na ledě. Kyprusov. A bude Matias Ölund, ale taky Kapanen. Termenen. Kapanen. A Sundin jde dopředu. Marko Kyprusov. Postavení mimo hru. Čas můžete sledovat s námi. Peltonen je na ledě, kdo jiný by také mohl rozhodnout. Peltonen, tyčka. Přesně to byla boční konstrukce branky. Raimo Helminen. Jokinen, Peltonen. Peltonen! Ještě šance v minu! Prázdná branka, Arisu Lander na střídačce, Finové v šesti, Peltonen, Helminen. Přerušená hra přesně 32 sekund před koncem třetí třetiny. Oli Jokinen. Powerplay pochopitelně bude pokračovat. Na ledě zůstává Peltonen, Helminen. Je tam Karalachty, Timonen. Teď už je tam Finu trošku moc. Laukanen se musí vrátit na střídačku. Tím šestým je Tuomainen. Raimo Helminen má teď před sebou klíčový úkol, vyhrát buly, udržet pásmo. Proti němu Mats Sundin. Helminen vyhrá Peltonen! A lapačka to mi ho stala. 29 sekund. Kolik té statistice vazování je Sundin o dost lepší než Helminen, tak
Tentokrát v hazování prohrál. Uvidíme, jak se mu to povede teď. Takže opět Raimo Helminen a Mats Sundin. Tak repríza vyšla lépe Švédovi. Timonen udržel. Jokinen. Helminen. A jeden z finů byl v brankovišti. Vazovace bude ve středním pásmu. 19 sekund před koncem třetí třetiny. Už si pomalu troufám říkat před koncem zápasu. Tam si Matias Ählund vyšlápl na Ville Peltonena. Přestože se vazuje ve středním pásmu, branka Finů zůstává prázdná. Timonen nahodil. Tuomainen jde za kotoučem. To byla taková valná hromada. 10 sekund do konce zápasu. Jediná šance teď zbývá finskému týmu vyhrát buly, pokusit se hned vystřelit. Matias Ählund si ještě musí vyměnit přilbu. Ta původní byla rozbitá. Tady Mats Sundin, hokejista Toronto Maple Leafs. Má podepsanou tříletou smlouvu na 22,8 milionů dolarů. Poslední vteřiny, 5, 4 zůstávají. Tak si ještě jednou zopakujeme vazování. Helminen versus Sundin, je konec. Je to jasné, Švédsko je mistrem světa pro rok 1998. Švédové se stávají po 7. mistry světa v historii ledního hokeje. Po triumfu v roce 1953, v roce 57, 62, v letech 87, 91 a 92 se po 6 letech vrací Švédové na trůn mistrů světa. I když v letošní sezóně je to samozřejmě trůn do jisté míry trůnem zkresleným, protože za ten opravdový vrchol sezóny byl po celém světě považovány olympijské hry, které jsme vyhráli my. Jinak Finy myslím, že nemusí vůbec tahle sezóna nějak mrzet, protože vlastně jedině čeští hokejisté, jedině Finové dokázali získat medaily na dvou nejvýznamnějších akcích. Finové byli třetí na olympiádě, druzí na mistrovství světa, my jsme vyhráli olympiádu a odvezli jsme si bronz z světového šampionátu. Čili i pokud se podíváme na třeba tuhle medailovou statistiku, tak tím nejlepším týmem světa přece jenom zůstávají čeští hokejisté. Ale tento turnaj patří Švédům. Dokázali nastřílet 38 branek, inkasovali pouze 9krát. Za celý turnaj neprohráli a vlastně až díky tomuto poslednímu finále ztratili bod. Po remíze 0-0. Švédové získali naposledy titul právě v roce 1992 v Praze, kde porazili svého věčného severského soupeře Finsko. Finové si odvážejí ze Švýcarska stříbrné medaile, titul potom převzal švédský kapitán Mats Sundin, který se stal také nejproduktivnějším hráčem turnaje.
Nejlepším obráncem byl vyhlášen náš František Kučera, nejlepším brankářem potom Ari Sulander, ovšem nejužitečnějším brankářem a hráčem All-Star byl právě švédský brankář Tommy Salo. Ken Forsberg se tedy se švédskou reprezentací rozloučil mistrovským titulem.